takový, ty musí tohle brankář vytřešit, kurva. Já jsem to viděl. Jo, já tě chápu. Já jsem prostě moc měkej. Auweiss. Já jsem zase moc velký. No, je pravda, že nejsem moc. Na svůj věk vzrostl. Je to prostě jiná váhová kategorie, no. Ale teď to bude horší, upozorňuju. Mám trošku zejvněnou nohu. To už nemusíš natáčet.